Teď já říkám, no tak co se dá dělat? No tak jo, tak fajn. Tak jdeme do toho. No a jak by se to jmenovalo, tak jsme tak jako vymýšleli. Já říkám, hele, po mně to nemá cenu, protože to je kravina. Tak jsem si říkal, hele, mně se vždycky od jak živa říkalo Dejdy, jako přezdívka. Dejdy, anglicky Dejdy, to je jako den D. To by mohlo být docela dobrý, tak budeme to říkat Dejdy, jako den D, že to je něco výjimečného. A to, no tak jako, že jo a jo. A pak jako, kdo by to tak jako prodával? A já jsem říkal, tak najdem nějakou českou firmu, která má nějakou distribuci. A tak jsem si myslel původně, že to je od Lábuse, protože jsem si našel, jo, tahle ta firma by to mohla být, zavolám panu řediteli. A volal jsem panu řediteli, který šéfuje firmu na parfémy a ozvalo se jméno Voňavka. Říkám, to není možný, to je nějaká blbost. To jako, skutečně to byl pan Voňavka. No a tak jsme se dohodli potom a nějak to potom frčíkalo. No, ale já mám takovou představu, že já bych dělal parfém třeba Krauss D, nebo já nevím co. Takže bych tam měl dát třeba aspoň kapičku potu svýho nebo něco, rozumíš? To dá taky samozřejmě s ohledem na to přirozený pyžmo. Tam jsou ze mě takový věci, že nechtějí vědět, co to je všechno. Ve v tom. Ne, ale jako mám pro to určitý pochopení, protože parfém, pokud ten člověk to vnímá, to ty vnímáš, jestli tak to je zajímavá věc nebo něco, co? Jo, hlavně takový, víš co, když se to neprodává, aspoň máš co dávat lidem k narozeninám. Jo, takhle. Něco tak originálního a tohle, sebereš to z toho pultu, kde to zůstává a práší se na to. A říkáš, no ale že vlastně, no tak to není ten problém, ale znáte to, oni pak řeknou, tohle bys neměl. Ne, to já zase jako, to co mi chutná, to si dám. Co vám chutná? No, pak je zase svačina. Tak, to nějaký tvaroh nejlépe. Tvaroh nebo tak. A večer? Tak lehká záleží, večeře, husa, jestli jsem v objemové nebo nejsem v objemové fázi. Aha, a co to znamená? Jako jestli přibírám nebo to udržu. A to vy umíte, jo? Umím, to, myslím si to, že to. Jo, a když jste v objemový, když potřebujete přibírat, tak proč potřebujete přibírat? No, že potřebuju se vlézt do nějaké té váhové kategorie. Jako abyste nebyl v nižší? No, to by ne, vás... v nižší, samozřejmě, tak jako, jestli máte blíž k té vyšší nebo k nižší, tak no, se přizpůsobit. Ale bylo by výhodnější být v nižší a tam silnější, ne? No, to není, takhle už to dneska není. Není. Ne, silní kluci jsou opravdu i v těch nižších váhových kategoriích. Takže někdy je to. Nebo je to jedno, jo? Víceméně je to jedno, no. No, jsem řekl Lucka, on se splotil, no. Určitě, určitě. No, tak ho opláchneme po každý, když se zeptám. Na... Děkuji. No. Tak jako se už nemám ptát na ní teda, nebo... No to je tím, že... No to je pro vás. Děkuji. Jestli chcete, tak si sundejte to sako. Ne. Děkuji. Jo, ne, vy jste pořád byl takový příjemný, milý, všechno a pak se řekl, to nemá. O násilí na mužích jste slyšel? Slyšel. Ne. To ve vašem okolí se nic takového neděje. Ne. Ne, ale na druhou stranu, ale, no tak to je taková fanouškovská ano. Mánie, ale jinak teda vy máte na starosti ty věci okolo koncertu nebo tak a pak třeba masáž? Tak, vlastně proč ne? Když bude chtít i masáž, tak uděláme i masáž. A nechtěla do teďka? Ne. Ne. Divný, ne? Divný. Že jo? Takže první, co člověka napadne, když vás vidí, je masáž. No nebo si říká, ten má... Ne, ale si člověk říká, ten má sílu, jen mě prohněte, že jo? Nebo to, tak jak je to s tou silou? Vy máte sílu, velkou, ne? Já mám pocit, že to chcete se mnou vyzkoušet. Ne. Dneska vás nechám ještě, ale... Ne, ale máte velkou sílu. Není to, jako ano. Kulturista často nemá sílu. Tak kluci, určitě kulturisti jsou silní, ale samozřejmě ten powerlifting je specifický sport. Specifický, no. No a dokdy to jako chcete také dělat? Ono... Dokud to půjde, samozřejmě, to zdraví, to je základ, bez toho to nepůjde. Jakmile začne něco hodně bolet, tak pryč od toho. Jo, no a taky věk trošku, ne? Tak to je s tím spojené. Určitě. Kolik je nejstarším těmhle powerliftingu? Ježiško, to jste mě zaskočil. Já myslím, že je to různorodý. Jsou kluci, co jim je přes 50, 60 a co. Ale já pořád tohle dělá. No jasně. A vědí to, že to dělá?
Jako jestli tam neblouděj někde. No ale vy jste dělal fitness, že jo? Dělal jsem vlastně fitness. To je zajímavá věc, to ano. Fitness. Já tomu moc nerozumím, ale lidi to milujou, že jo? Tak... Jako mě třeba kulturistika, neříkám, že nikdy nebavila, ale pro mě to nikdy nebylo. Já jenom cvičím rád pro sebe, rád se udržuju ve formě. No to hodně lidí cvičí rádo pro sebe. A já se vždycky dívám na video z těch fitnessů, jak tam jsou ty stroje různý a oni prolejzají a prohejbají se. Jako já to vůbec nechápu vlastně. Jako já nechápu, co na tom baví. Ale oni tam, ty stroje se pořád zdokonalují, rovnou vám měřejí, že jo, ty parametry. Tak jaký parametry sledujete vy, když cvičíte? Nesleduju. Vy ne, jo? Mm-mm. A vy nejdete na ty stroje? Tak my opravdu jsme taková ta stará škola, co jsme cvičili ve sklepě. Aha. Opravdu ty železa, ty činky. Takže ty stroje jsou spíš takové jenom doplněk. Jo. Takže... A u toho benchpressu opravdu používáte jednoručky jako činky a ten benchpress. Teď se chystáte na mistrovství Evropy, že jo? Teď se chystá na mistrovství Evropy v Polsku. Do Polska. Mm. No, tak jako mistr světa, to bude brinkačka. To ne, ta Evropa je opravdu silná teda. No dobře, tam to byl svět, ne? No. Co? No, když to, já samozřejmě je to zase jiná federace a to Polsko, ta Evropa, je taková dostupnější než ta Brazílie. Jo, že tam bude konkurence s Evropy. Obrovská a to jsou Poláci, Maďaři, Slováci. Je spoustu českých závodníků, kteří jsou opravdu silní. No a kolik myslíte, že tam musíte zvednout? Já takhle nevím, kolik musím, nebo spíš kolik chci. A no a kolik chcete? Já bych chtěl zapsat 215 kilo. Proč jenom 215? Tak je to víc jak těch 200. No, co už. Já vím, no ale tak... Já jdu pomalinku. Jste měl 200 v Brazílii, ne? No to bylo 195, teď no. Pak bylo 200 v Polsku a teď bych 215. Já jdu pomalu. 220 aspoň, ne? 215 takový debilní číslo. 222. No to nejde, o to jde po 222,5 jde. No tak. Tak to mi pomohlo. A pak můžete říct těsně předtím, že s ohledem na vývoj sezóny, počasí a vztahy doma a tak dále, snižujete na 220. Tak já vám dám potom vědět, jak to dopadlo. Ale musíte mít motivaci. Já mám těch 215, tu motivaci. To je málo. Málo. No protože když máte motivaci 215, tak je možný, že uděláte 213. Až budete mít 222,5, uděláte třeba 217. Já se těším na ten náš trénink. Já jsem odhodlaný udělat 30. Dobře, no ale tak, a jak to máte s pitím, pitnej režim? Piju vodu. Vodu? Mm. A nemáte nějaký jontový nápoj? Jo, tak samozřejmě těch doplňků je spousta, ať jsou to aminokyseliny. To máte jako speciální nějaký případ? Ano. A oni říkají lidi takový, ty znáte to na Facebooku a tohle, že jíte bobule a takovýhle. Bobule. A čemu a spousta lidí si myslí, že bobule jsou právě tady ty proteiny. A no tyhle ty krabice, no, co jsem viděl, a power, energy. Bobule jsou jakoby zakázané látky, takže to. No. Ne, ale třeba pitný režim, protože před závodem, že jo, tak je to důležitý si to. Je třeba v té Brazílii vlastně ten pitný režim, musel jsem vypít asi 3 litry vody, abych navážil nad 125. Nad 125. No, protože vlastně byl kolega, tak ať nejdeme proti sobě ve stejné váhovce. Ale. No, tak takže byste se takhle zalil váhou, jo? To bylo strašný. No a jak to pak máte při závodě, když si potřebujete odskočit? Ne, to odskočit. Už jak navážíte, no, tak si potřebujete odskočit. Ne, vážení je vlastně v den dřív. Jo, závody. Naštěstí, bo já si představím, jak vypiju 3 litry tekutiny a dáte na mě tu činku, že jo. Tak moment, nejdi dolů, já si něco budu vyřídit ještě. Vodotryska. Já mám v sobě 3 litry teďko. No, ale před tím závodem máte nějaký speciální režim, jako s tím jídlem, že spíš nejíst. Spíš lehčí a víc jo. Cukru, no, a je energie. Cukru? Čili sladký? Si dáte indiánka, jdete spíra? Jako proč ne, když to někomu bude vyhovat, tak určitě. A spíš sladký proč? Energie, abyste dostal vlastně cukr do krve. No, já když si sladký, mě to zakazujou. Pak se diví, že jsem bez energie. No a tak když doprovázíte Lucku a mluvíte jí trošku do toho taky, co dělá? Třeba, ne, že řeknete, tohle se mi líbí? Samozřejmě, když se zeptá na názor, jo. Tak svůj názor ji řeknu, ale... No a za tu dobu, co jste spolu, už se někdy zeptala? Zeptala. Zeptala. A dobře to dopadlo? Dopadlo jsem tady. No. Ne. Že byste třeba řekl, tohle se mi tak nelíbí. Trouf byste si to? Troufnu. Jo. Z dálky určitě. Z dálky určitě, no. Pak je nějaká svačina, většinou je to nějaký... Tak tohle byla snídaně celá? No, jo, no, tak to nebylo tak hrozný. Nebylo. Tomu nějaký chléb, takovej zdravější teda. Jako k těm vajíčkům? Ano. Jo.
A kolik bochníčků? Jako, nebo... Ne, je to fakt, jsou to 2-3 krajíčky. 2-3 krajíčky, a to vypadá, že jste úplně hubendíra takhle po... Ale asi v oběd je, pak je svačina. Svačina, ano, to je nějaký protein, nějaká... Protein, proto, jo. No, nějaký doplněk stravy. Když šprknete něco rovnou. Něco z tuby. Já viděl takový ty obchody, já tam byl se jenom jednou podívat, jak mají takový ty sumělý hmoty nádoby, je to pokreslený takovýma chlapama, jako jste vy. Tak to je ono. A říkal jsem si, to je jak nějaký vesmírný obchod, co to tady, jsou asi drogy, jsem si říkal. A pak na tom je všude napsáno protein a high power energy a to, a já jsem si to bál vzít, já to všechno mám. A říkal jsem si, to si dám a prdnu. A dáte si tohleto, to si dáte jako, ano, jako svačina. Jo, a co to je, prášek nebo... To je prášek, to vlastně zředíte s vodou. S vodou. A, ano. A je to dobrý nebo hnusný? Dobrý. Jo, dobrý. Dá se na to zvyknout hlavně. Jo, tak to je svačina. No ne, já jsem myslel, jestli máte ještě nějaký výrazný takový koníčky k tomu sportu a k tomu road managingu. Takový jen... jako všichni. Jako my, co tolik necvičíme. Tak a já... musíte taky chodit na vyšetření? Čeho? Těla. Já si... Navíc jako zdravotní, před závodem, no. Rozumím, ne, ne, není potřeba. Není, já jo. Si pravidelně chodím. Já musím, i když nezávodím, no. Jako předzávodní. No takový, kdybych náhodou chtěl závodit, tak... Aby se vědělo, proč jsem padnul, ale... Ne, mě to zajímalo, jestli to někdo hlídá, aby se tam někdo nepřecenil, že na něj dají tu činku. Ne, no. To jde každý na vlastní nebezpečí. No dobře, a někoho dají tu činku, ono to zaléhne, jo? Tak on si to nastaví tu váhu a... Já vím, no. Zvedne, pak mu řeknou, vidíš, vidíš. I to se může stát, ano. Sundejte to z něj a hoď ho tam. Další. Dole, a druhá věc, vy to děláte, když zvedáte, tak jdete jednotlivě, nebo vás je několik v řadě? Ne, jdete vlastně jakoby za sebou. Za sebou. No vlastně, jak nastavíte první pokus nějakou váhový limit, tak vlastně podle toho nejmenšího nastupují za sebou ty závodníci. Za sebou. Ano, ano. Čili jste tam sám? Ano, na té lavici sám. Na té lavici, no. Sám. To je na lavici, jo? Ano. Jako na dřevěné lavici? Jako tlak na lavici, ale to zní hrozně. To může dělat každý vlastně. Ne, a ty jako na dřevěné lavici, ne, toho taková ne, žíněnková? Ne, jako lavice, ale je to prostě železná konstrukce. Takže... Jo. A když takhle třeba jedete do Brazílie závodit na to, tak vám to někdo financuje, nebo to si musíte? Tohle ne, tohle ne. Opravdu si financujete všechno sám. No to. No a tak máte mít na sebe nějaký nápisy někde? Tak samozřejmě, pokud máte sponzory a no. Kteří vám nějak... No vy byste tam měl mít někde i Lucie a tak. A víte, že mám? Máte? Mám. Jo. Protože byste tam měl mít Lucie a tam je zase Bílá. Mám jenom jako Lučin podpis pro štěstí. Jo, jako na dresu. Na dresu. A vlastně i na ruce. Na ruce? No to nejde sundat teďka, že jo? Takže, jak myslíte, že to sako sundáte? Se budeme muset rozstřihnout tady asi. Já doufám, že se z něj. No ne, ale když si jdete koupit v oblečení, ano. Tak jdete do nadměrných velikostí nebo kam? No, nebo si ho musíte nechat už? Krejčím. No. Musíte si nechat všechno už? Tohle vám taky šili? Ano. No ale už dřív asi, ne? Je to šité ve 120 kilech, no. No a dneska máte 130. 130. Máte no. Na tom vidět. Já mám obrácený problém, no. A tady je Lucie podpis, jo? Ano. A proč zrovna tady? To je biceps, ne? Správně. Jako já do toho dělal částečně. A je to opravdu přenesený její podpis? Ano, ano, přesně tak. Lucka to podepsala a Tatar to zvětšnil. A vy toho máte hodně na sobě asi, ne? Toho tetování? No. Já jsem někde četl, že to bolí, tak moc ne. No tak na ruce toho máte hodně. Mám. I na ramenech. Jo. A nějaký výjev tam máte? Ne, ne, ne. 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 Vlastně takhle, v takovém stylu je tetování. Jenom taková dekorace. Ano, ano. Jo. Obrázek. Obrázek. A teďko uvažujete ještě o něčem? Myslíte tetování? No. Tak určitě, to je taková droga. Jako začnete jednou, tak mám pocit, že už musíte. Tak celé záda. A co Lucka? Nechce. Ona má málo místa. Já mám víc, tak to můžu přenést na sebe. A co to máte tady? To je ta ruka furt, to tetování. No to, že to je ruka, já vím, ale... Jo, to je konec toho obrazce. Konec, ano, jo. Ano. O to vypadalo jako umělý hodinky, tak jsem právě... To je ten obraz. A takhle, co máte ještě... No tak ten hlas bude lidský.
Ale tím budete zajímavý. Budu. Na to, jak je to hora, chlapčověče, jako má vejšky, no. Ale ještě mi řekněte, máte ten svůj press bench, jak se jmenuje? Bench press. Press bench, to jsou novináři, co píšou o bench press. Bench press? Ty půjdeš víckrát na ten trénink. No to. Tam je dokonce moje jméno, jsem si všimnul, to je jako velmi divný. To, aby nepřišel někdo jiný. No to mi je jasný. Vypadá to jako taková, takový jako, smrdí to rozlučkou. Ale, a pak máte nějaký hobby, třeba s Luckou si pustíte film nebo něco? Nebo máte nějaký hobby jako koníčka, nemyslím ten sport, závod, jo? Teď koukáme na Zoufalé manželky. A jako dobrovolně. Dobrovolně. Já to teda nepřiznávám. A Lucie se u toho baví? Baví. A vy taky? Musím. No tak vy, když ona, tak taky, že jo? Sedíte vedle a když se směje, tak... No, tak... To koukáme občas na nějaký seriál. Jo. No ale to za ty 2-3 měsíce si ještě zašílíme. No, my si zašílíme teda... Jako celý svět, myslím. Tak uvidíme, jak se to třeba se to začne uchopovat trošku racionálně. I hlavně ti lidé, že pochopí, že prostě to není ani ebola. Kdyby to byla ebola v takové míře, tak bych teda, i já bych měla obavu ano. velkou. Teda. Ale to tam není. Je velká úmrtnost u ebola. No jasně, jo. Tam je 70% třeba. Že jo? Takže to prostě, tady jsou po 3%. Tak se pozná rozdíl mezi ebolou a koronavirem? No to je velký rozdíl teda. Jo? No, tak za prvý ten teda jako v Německu ebolu nedostanete, to jako byste se musel hodně snažit, kdybyste tam někým se chtěl kontaktovat, ale když někdo přijde třeba, já nevím, z Konga teďko a má krvácivé projevy a to teda sám si neporadí, to je velmi špatné. No tak dobře, tak tam to chápu, to je vlastně smrtelně nebezpečné. No to je opravdu, ano. Ale o koronaviru se to zatím říct nedá, ne, to jistě ne. Nebo je to na úrovni... To jistě ne, je to na úrovni, je to respirační, čili virus, který posiluje dýchací cesty a samozřejmě u těch hlavně oslabených skupin, starších osob a tak tam určitě je potřeba ostražitost, to ne, že ne, ale prostě můj názor je, chovejme se k tomu rozumně. Na mě to přijde, ten bacil je novej, to nás to vyděsilo, ten virus teda, že jo? No, novej, on je to koronavirus. Koronaviru je velká spousta. To jsme měli SARS, teďko máme MERS, ten pořád probíhá, teďko máme tedy tento COVID. Teď máme COVID-19. Pak máme spoustu jiných koronavirů, které nám působí taková lehká onemocnění. No a pak samozřejmě zvířátka mají celou řadu koronavirů. No a tenhle máme jako nově teda. Tenhle jako máme nově na člověku. Na člověku. Ale ve zvířecí říši určitě je dlouho. No a já myslel, že když je v Číně ta karanténa, že proto, aby se to odtamtud nedostalo. Což se nepovedlo. Tentokrát se to nepovedlo, ale třeba se SARSem se to povedlo. Se SARSem se to povedlo. No a tak jsem to chápal. Dělají karanténu, jestli se jim nepovede to udržet jenom v tom ohnisku, a byl by... To se ale nepovedlo, což dneska skoro nejde taky, nebo je to problém, že jo? No, je to problém v tom, že jak si nasednete do letadla v Číně a druhý den jste na druhém konci světa. Právě. A je to vyřešeno. No. Takže jsem si říkal, no tak když už se to nepovedlo, tak jako ta karanténa, to budeme mít pořád dělat karantény, jako třeba 5 let budeme všichni v karanténě? Ano, to skutečně by k tomu mohlo dojít, ale já doufám, že se to nestane. Protože jak si představa, že virus, který se chová podobně jako chřipka, udržíme někde prostě za hranicema a řekneme mu, tak tam ne, tedy tam my tě nechceme. Sem panáčku ne. Tak, to se nám, nám už vůbec jako klinikům ne, ale ani těm epidemiologům, ani těm, co jak si jsou odpovědní za tahle ta pravidla, si myslím, že se jim to rozhodně povést nemůže, také se jim to nepovedlo a není to samozřejmě ničí vina, ale... Těmi opatřeními, řekněme, že se dá zpomalit. Zpomalit, no. Tak to budeme díl v karanténě. No, možná, ovšem, že do té doby se vytvoří třeba očkovací látka, nebo budeme mít lék, který ten virus nám bude jaksi schopen pomoci ho nějakým způsobem zastavit, ale to nevíme samozřejmě zatím, takže to je otázka samozřejmě dalších týdnů a měsíců a tak dále, ale představa, že bychom prostě šli do karantény všichni, co někde pobýváme, ať už na dovolených, anebo prostě někde, že by všichni šli do karantény, tak teda potom by to bylo složité i ve smyslu toho, kdo bude pracovat. Kdo bude pracovat a tak dále. Dobře, tak ta karanténa, jako já si říkám, tak musí přijít okamžik, kdy se to nějak rozhodne, kdy se řekne, dobře, tak už ji nebudeme dělat, nebo už to
nenabírá rychlost, nebo tak to šíří? Tak může se stát, že samozřejmě my o tom chování toho viru zase úplně tolika nevíme. Jo? Tím, že je novej. Ale může se stát třeba, to je hypotetická záležitost samozřejmě, že přijde teplo, bude sucho, budou horka a tomu viru se to třeba nebude líbit. No, jo? Nebo to nepadnou dřív, než ten virus teda. Třeba. Tak to nevíme. A nebo se prostě plošně rozšíří, prostě potenciálně my si na to získáme imunitu prostě a budeme s ním žít. To je taky možné. Prostě žijeme ze spoustou virů. Ne, tak a když řeknete někomu chřipku, tak se nikdo nevyděsí. Ne. Když řeknete, já mám chřipku, a všichni chudáku, a buď doma, léž, no. No. Dej si čaj, no. Třeba to tady bude taky, ale možná třeba za měsíc, za dva, za půl roku, to nevíme. No to jsem právě se chtěl zeptat, protože mně to přijde, že to vlastně zatím, podle dosávadního průběhu, je jako chřipka. Chová se to ono velmi podobně. Jako chřipka. Velmi podobně. No. Ani to nedoporučuji, je pravda, že třeba Asiati jsou zvyklí nosit. Já jsem si všiml, tak ono mají pocit, že jim to sluší. A to už ale dlouho docela, že dlouho, to ještě, to jako přesně, já jsem Japonci nosili bílý taky, už dávno. Taky, no já teď v nedávné době jsem teda byla na dovolené, tam taky v Asii, tam nosí ty roušky všichni, v letadlech teď už byla, tedy to už to vypuklo, takže všichni, kromě mě a manžela, měli roušky, letušky měli roušky. Jste vypadali jako takový koronafandom. No, my jsme. Tak jako vedle mě seděla nějaká dáma, zřejmě tedy nevím, dá národnost, ta na mě teda velmi zle pohlížela, teda já jsem teda nekašlala v tom letadle, já jsem opravdu jako... To si jako, dneska nesmíte dovolit. Ne, to vůbec, takhle. To vůbec. A nedej bože, kdybyste byla Číňanka. No to vůbec. Já mám známou Číňanku, ta si odkašlala ve vlaku a ten vagon byl prázdný. Dokonce jsem to slyšela i v pražském metru, že se to stalo, že na jednom konci byla rodina, Hasitů, a na druhém konci tedy, kdy nestačili vystoupit, tak si ti byli na té druhé straně. Ne, ono to přináší, ale to uděláte a všichni. No, popravdě, já jsem odlétala vlastně v době, kdy to začínalo, úplně na tom začátku to bylo. A kolegyně v práci měly prostě nějaké virové onemocnění, kašlali a tak. Já jsem jim zakázala, aby se ke mně přibližovali při představě, že to dostanu, tento běžný virus, a vlezu do letadla a tam mě prostě zhaftnou a nechají mě tam prostě někde minimálně změřej. No to nás měřili opakovaně, teda to je pravda, ale naštěstí to vždycky dobře dopadlo a žádnou chorobu jsme nedostali tedy, protože jinak by nás tam samozřejmě nechali. Asi teploměry a měřejí dobře ty lety. No tak... Já jsem to párkrát zkusil, byl to šmej. To je... Jako opravdu to nebyla jako klasika, rtuťovka. Klasika, to jasně. Ale tohle to bang, 42, pardon, a to tady 36, je dobrý, no. Nesmíte to dávat k nějakému teplému nápoji, že jo, tak pač to máte hned 40 a už je to hotové. No takový mě to přišlo trošku celý digitálně divný. No ale... jo, jenom, že změř se každýho pacienta teploměrem, to jim na letišti, to až nepůjde. Až do konečníku, že jo, případně. Jo, že Air France 327, tady měření.